Vlogvík! Sorry no, prostě jsem musel no, začíná znova Vlogvík, tak prostě musím. Vlogvík! Gerža, řekni Vlogvík. Vlogvík! Geržinsky řekl Vlogvík, a můj bože. O můj bože. O můj bože. Geržinsky řekl Vlogvík. No, zase začíná Vlogvík. Co si dám minulý týden zase přestávku. Kurva, někdo mi dal unsub. Co mi nelíbí. O můj bože, a kdo? Lipina! Lipina! Já ti dal Ansa. Cože? No? Hádejte, kdo dneska zemře. Já si dělám reklamu na tvůj kanál. Já já si dělám reklamu na tvém kanále, tak. Hej, co kdyby jsem zaplatil peníze Jedna a udělal bych normálně reklamu na YouTube na svůj channel. O můj bože. Kámo, musím dělat musíš tam mít jak hor zlaté na Pepi, kámo. Přímo. Furt nemám 40 subs, jako WTF bro. Chci už jakože ten merch mít, hej? Ježiš, taky pičoviny. Co? Že děláš taky pičoviny, piče. A že nemá vole 40 odběratelů. Já že se na ty tvoje sračky nesestříhané nikdo nechce dívat. Ty jsi měl aspoň sračky sestříhané. A bylo by to o něčem. Tak by to možná byla prdel. Ale ty tam prostě děláš tanec, ty kokot. Skáčeš tam do kamery jak čurák. Vibecheck, ty vole. Co jsi tam měl ještě subscribe. A během těch, jak jsi točil ten subscribe, ty vole. Takže teďka říkáš, ten tvůj byl lepší? Co? Já tu měl jsem sestříhané, byly to píčoviny, ale moje byly sestříhané. Byly Jsi špatně, ale byly. Dobře no. Ale To furt to máš- nebylo lepší. Kámo, já mám se 2 nebo 3 videa, kde mi nefungoval mikrofon. A já jsem to zjistil až přednedávnem, vole. Tak to je hustá. No jo no. Prostě takhle to tak vypadá. Nemám čas na stříhání. Jsi nůž píčou nebo nůž v tom kraji, ne? Lipina, ty kde žiješ? Ve věku. V roce 1980, hej. Lipina, To už je novověk, ty kriple. ale... A tam Je- se nestříhali, vole, videa nožema, vole. a No ale líškama. tam bylo to mnohem jinější než... Jiné. Promiň. Než teď. Lipina 1950. Ty budeš říkat lipina, já ti budu říkat orál. Pipina. Když budu říkat pipina, tak ti budu říkat penis orál. Kamo, nemůže být někdo nějak více kreativnější než penis. Ano, orál jsem neslyšel předtím, ale penis mi říkali normálně ve školce, hej. Něco nového, hej. Jako chtělo by to něco nového, prostě vymyslet, hej. Budeš dick orál. Pipi pupu, kolar. Budeš pipi popu orál. No, jako takže takhle. Mám trojzubec, Dobře. co má zuby, ty hajzle. Měl být Vibecheck simulátor postřihaný, jakože že měl být jakože víš co, Lipina, furt nějaké problémy, střihy a takhle. Myslím, že ne, a teďka mi ty pompony. Myslíš, že? No. Že mu No, odešel přímo, Vibecheck simulátor by neměl být A já, postřihaný. ty se divíš, že to 7sekundové video nebo jak? jako může to být By mělo být sračky, ale postřihané? jako Hej, co to je za bullshit, hej? vypadá, ty bonbony. Dobré, dám ti bombony. No nic, Kam poříš si zrcadlovku a tak, choď. já mám doma. Tak protože točíš na zrcadlovku. Neumím. Ty pičo, hej, ty natočíš video, hodíš to do toho a můžeš to uploadnout rovnou. Já vím, ale... Nebo to můžeš přistřát třeba v Movie Makeru. Dobré, můžu to zkusit. OK. Vypadal kvalitnějc. Kapeš, že on má Čau, doma čing. zrcadlovku. Čing čang bang. Jsem si dělal srandu, já nemám zrcadlovku, pičo, vole. On mi řekl, že má doma zrcadlovku a já. Teď jsem ti řekl, že tak se to- dělám srandu. Fakt to byla sranda. Haha. Vole, Lipina, ty nic nechápeš. Vole, já ti řeknu, jo, mám doma zrcadlovku, hej. Normálně mám doma dinosaura, ty bys mi to kurva věřil, hej. Jo? S Bohem. Vlogvík!